Město České Velenice stojí před dokončením významné investiční akce. Nově vybudovalo kanalizaci a přeložku vodovodního řadu v Trocnovské ulici. Zrovna v těchto dnech, kdy se tady spolu bavíme, tak probíhá taková jakási předpřejímka toho díla celého, takže kanalizace i vodovod jsou hotové. Teď už jde jenom o to dokončit povrch té Trocnovské ulice, tak aby se dala znovu otevřít a dalo se po ní jezdit. Takže vlastně díky tomu novému vodovodu se ten původní vodovodní řád přesunul ze soukromých pozemků do veřejného pozemku a zároveň byla vybudovaná kanalizace, na který se ty rodinné domky, které tam vyrůstají a možná ještě vyrostou další, mohou napojit. Takže konečně i tahle lokalita bude odkanalizovaná přes veřejnou čistínu odpadních vod. Radnice chystá i revitalizaci prostranství v Havlíčkově ulici. Vzniknou tu nová parkovací místa a dojde k propojení ulice pro pěší a cyklisty směrem k lokalitě Pastviny. V současné době je vybraná firma, máme vysoutěženo, takže je možné podepsat smlouvu, zahájit tu stavbu. To, co je příjemné, je to, že oproti předpokládaným nákladům, které byly stanoveny asi na 5 milionů 200 tisíc korun, tak ta vysoutěžená cena je 3 miliony 900 tisíc korun. Takže díky soutěži jsme něco ušetřili a jsme za to rádi. Obyvatelé Havlíčkovy ulice budou moci využít nová parkovací stání už koncem tohoto roku. Bude záležet na počasí, protože teď máme začátek října. Ona ta stavba není časově nějak moc náročná, ale samozřejmě pokud by přišly nějaké velké deště, tak se musí práce přerušit, ale předpokládáme, že vlastně ta ulice by měla být zprůjezněná do konce roku, pokud by díky počasí nebo kvůli počasí tam byly nějaké dodělávky, tak ne ty, které by úplně bránily provozu a ty by se přesunuly na začátek toho roku příštího. Ale chceme to stihnout opravdu v roce 2023. Jihočeské divadlo vstupuje do své 104. sezóny. Umělecké soubory uvedou 15 premiér, z toho jednu před otáčivým hledištěm v Českém Krumlově. Nebudou chybět ani novinky ateliéru 3D. Čeká nás hned teď z kraje komedie, česká klasika, Podivné odpoledne doktora Zvonka Burkeho na Velkém sále. Pak nás ještě na Velkém sále čeká nová hra od Petra Zelenky, taky vlastně komedie s názvem Beckham, která se týká kauzy, bulvární kauzy, která se rozhořela okolo Davida Beckhama na začátku tisíciletí. A pak nás čeká jedna premiéra na půdě, to je vlastně adaptace slavného Rostánova dramatu Cyrano z Bergeraku, ale v takové jako úpravě současného britského autora Martina Krimpa. A pak nás čekají další dva projekty, kterými už jako vyjdeme ven vlastně z našich budov. První bude mít premiéru před Vánoci a je to světová premiéra nové české komedie, která vznikla přímo pro Jihočeské divadlo. Napsala ji Tereza Verecká, režírovat ji bude Zuzana Burianová a jmenuje se to Velká vodní loupež. Jde o takový příběh z alternativní současnosti, kde parta fanoušků Budvaru musí zachránit Budvar, kterému dochází voda tím, že vodu ukradne v plzeňském pivovaru. Tak bude to, myslím, docela velká švanda a chystáme to jako site specific produkci, takže to budeme skutečně hrát ve spolupráci s Budvarem v jejich pivovaru, v malém pivovaru, tady poblíž divadla v ulici Karla IV. A zvu na to speciálně, protože to vlastně bude taková jako omezená asi série, protože oni ten pivovar chystají do rekonstrukce, takže my víme, že tam budeme hrát do jara a nevíme, jak moc, jestli i budeme moc následně, takže doporučuji to neodkládat. A pak nás čeká po nějaké době delší zase nová premiéra činohry na otáčivém hledišti v Českém Krumlově. To bude klasický titul podle Jane Austenové Rozum a cit, velká anglická romance ze začátku 19. století o lásce, o zradě, taková ta stará dobrá Anglie se vším všudy. V nové sezóně divadlo projde i personální proměnou. 1. ledna 2024 do funkce ředitelky nastoupí stávající šéfka činohry Martina Šléglová, která vystřídá na postu současného ředitele Lukáše Průtka.